nás u dalšího výkladu, milí kozorozi, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Ohlédnutí se do minulosti skrze jistou osobu. Vy jste strašně chtěli, aby ta osoba ve svém životě něco pochopila. Ona, ta osoba, není hloupá. To není o její hlouposti. Kdo by z vás řekl o její vypočítavosti? No. Ať to vnímáte každý, jak chcete, tak ta osoba stejně se v životě vyvíjela a rostla svými životními lekci. A ty životní lekce, kterými prošla, tak nám uchopila, bohužel uchopila je trošku bohužel velice nešťastně. A jste si strašně přáli, aby té osobě něco došlo. Přáli jste se, aby ta osoba byla úplně jiná. Aby vás vnímala jinak, aby se k vám chovala jinak. Vy jste si totiž strašně přáli, abyste si byli s tou osobou v něčem rovni. Jenže ta osoba se do takové vaší pozice prostě nikdy nedostala. Protože vy jste to mysleli dobře a čistě. A ta osoba dělala přesný opak. Ta osoba už dávno žila ve svých iluzích, ve svých bůhovíčem, ale to je celkem už dneska jedno, protože ta osoba se vyvíjela opačně než prostě vy. A jenom vás jakoby vlákávala do těch svých iluzích. Protože ta osoba se rozhodla pro svoje iluze, pro svoje potřeby, pro všechno, co je jenom jeho. A nechala vás žít v tom, že byste mohli být jednou na stejný prostě úrovni. Že tam jste se bohužel nikdy nedostali. A protože jste se těch iluzí, někteří z vás, ještě tak úplně, nikdo z vás se jich nezbavil vůbec, to je takový čekání na něco a na nic. Někteří už to pochopili, že to prostě byly iluze toho člověka. A někteří máte tendenci, že to byly vaše iluze. Že tenhle ten člověk vlastně jakoby nic vlastně neudělal špatného, že to vy jste byli hloupí a naivní a ne ta osoba. Nikdo se z toho chce vinit a testat. No, někteří z vás docela tak jako zvláštně jste to pojali, nebo jste to zpracovali, nebo jste to tak zvláštně uchopili. A na té osobě pořád se nějakým způsobem strašně závislí. A když vy to nejradě rádi slyšíte. Ale pořád se vracíte do toho momentu, kdy ta osoba vám ty iluze dala. Pořád se tam vracíte. Jakou odpověď tam vlastně hledáte? Nebo jaký klíč k pochopení něčemu tam hledáte?
Ale to je vaše volba, to. A potom ještě tady začíte vlastně prakticky dvě věci. Začíte vlastně tohleto, ta jedna určitá chvíle, ten určitý jediný bod, od kterého se odvíjelo skrze tu osobu s vámi všechno. A potom tady řešíte peníze. Jak správně uchopit peníze, jak s nimi správně nakládat, naložit energie vůbec celkově těch peněz. Jeden z vás by to neměl brát, takže ta osoba se rozhodla tak jinak, protože tenkrát jste na tom finančně nebyli tak, jak jste na tom. To vůbec s penězma vůbec nesouvisí, to je informace pro jednoho z vás, co si vůbec byste si neměli dávat do hlavy. To už v té hlavě trošku moc, ta jedna z vás osoba strašně překrucuje. To mi není dobře. Ano, jistě. S penězma dají všechno z nás, všechno líp. Ale jsou určitý věci, které si stejně za to prostě nekoupíte, no. Ale to vy všechno víte. Ale nemůžete ani ty peníze brát tak jako ani jako ve své minulosti, jo? Že v minulosti jste měli tolik nebo tolik, prostě jo. A teď máte zase tohleto a je to zase jiný. A vůbec tak jako, jaký to máte vůbec teďkon vy? Vy totiž máte jakoby strašně velký problém žít tady a teď. Jako celkově. Protože jsou věci, které se vám splnily, které se vám naplnily, ale s touto osobou to by vás bylo tak strašně klíčový, že to vás jakoby strašně mezí. A některý jakoby to nenaplnění tady, to pochopení, nebo že jste nedošli na tu stejnou úroveň bytí tady na Zemi, ač že jste nedošli na tu stejnou rovinu, tak někteří z vás to jako pojeli tak, jako že se k tomu věcíte. A někteří z vás to bylo jako těšítko, ale tak se ta osoba tak rozhodla a já mám přeci ty peníze. Já mám ty peníze a já teď budu řešit ty peníze a nebudu to tak řešit jeho a co všechno bylo. A stejně vám to nic nedá, a stejně vás to hledá, a stejně se tam vracíte, a stejně jdete sami proti sobě. Nemusíte být ještě větším nepřítelem sami sobě. Proč bojujete sami se sebou? Bojujete v každé věci, v každé fázi sami se sebou, ne s lidma. Ne s lidma. Jaký to budete mít sami v sobě? Emocionálně nastavený. Tak to budete dát do svého života jako projekci. A to je poslední věc, kterou vám smím říct. No, přeju vám hodně štěstí. Hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.